Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Payday 2. Doufám, že počulujete, že si užijete a enjoy. You gotta find it. The tree. The Christmas. It's a straight cash hit. You know how it goes. A vidím tam Santu, takže jo. Teďka kde bude... Aha, ten stromeček je tady. Tady venku. Jo, Santa je tady na parkovišti. Ano. No co, uděláme to stealth, jestli budou chodit, nebo nám dají pokoj u těch balíčků. Zkusit to můžem, ale jako jestli to bude nějak fungovat, to nevím. Jako technicky by mohlo. A venku nejsou poflakovači. Strašně nenápadný. A technicky to nechám vzadu zavřeno. Jako jak já teda upozorňuju, nemám tlumiče. Jo. A jo. Tak mám kudlu, kdyby náhodou, jo, ale... Jako, ta nám bude asi piču platná, pokud se něco stane. Guard někde? A někdo tam něco vidí. Ne. Já jsem strašně nenápadný v těžké zbroji. Vůbec nemám andělskou kápi, víš, tak... Teď jsem viděl manažera. Aha. To je v piči, jak člověk nemá ty tlumiče. Aha. Vidím aspoň jednu tlumenou, nemám no. Tady na tomhle. Keep your distance. Čilu, už jdu s tlumičem. No. Teď jde zrovna do piče, no. To je nám platný jak mrtvýmu zimník. Kokot stojí u voltu. Druhý vedle. Ano. Insta vidí, no. No nic, no tak maximálně nás budou ostřelovat, no. Saneda. Obtížnost je stejná, ne? Jo, hard. Proto tady nejsou ani okna, nic. Ono to asi jinak nejde, no. Jo, ne, já jsem vyudal jenom. Jo, takhle. Jsem mohl dát k něj Death Sentence. Už vidím, jak na Death Sentence likviduješ tady to. To nevím, čověče. To by asi nebyl úplně nejlepší nápad. Nemáš kartu, co? Máš klíče. Nemám, bohužel. Klíče, to je od toho... Viděl tě! A jedno. Dobře, pokládám drill. Šibu tam. No jo, plná zbroj. Nevadí. Je to taky vyvrtám, aby se neřeklo. Tak. Když tak vždycky tady může mít kartu. A jo, tak rovnou ven tu kartu a rovnou otevřít toho sekuritáka. Ať ho popravíme. Nenecháme ho tam, jo, jako ať se dívat, co způsobil. Ne. Žádí svědci. Hm.
No. Tak můžeš asi zapnout stromeček. Pracuji na tom. Tak hop, nahazuju drill znova. Kram z Baumaxu se zasekl. Samozřejmě. To je obička. To je normálka tady. Ne, já. Běžná praxe. Nic, co by se nestalo. A, stromek už se třepe. Jo. Co jste mu dali, Viagru, nebo co, jestli se mu tak sloumal? No, hele, modrý oči nemá. Nikdy to nepostává, teď se to třepe. Gimme. Continental present. Ale zkus to nechat vzadu, že bysme mu jich hodili třeba 20-30 naraz. Jestli to budou kras nebo ne. Nešahali na to celou dobu. No, když... Měli jsme jich tam, měli jsme tam jo, tam, ale to bylo pod stromem. No však jo, a nešahali no, na to. No, ale když to odneseme... Tak mám to nechat někde bokem, třeba jestli to... Zkus budou... to nechat bokem, ať... Čím víc dáme, tím budou těžší, ale když to necháme vedle, bot to bude bránit a nedá se to Santovi, tak Santovi je jedno, jestli mu hodíme 60 na jednou nebo postupně. Tak já to nechám bokem a uvidíme, jestli to budou šorovat nebo ne. Tak. OK. Nechal jsem to položený na autě. Jo. Yeah. No. No, leží tady nějaká dávka schovaná. Jediná dávka, co tady vidím, tak... Tak kterou pustíme do policajtu. Tak. Dobré, plná. Tak jo, hážu to do toho auta, na kterým byl thermal drill. Jo. Zkus těch do toho. Omezenou rychlostí, není to jakože úplně doplná, ale se s tím dá nějakým způsobem běhat. Ten drill zase minus. No jo, kamplán důle, to bych jo. A evidentně zatím to nechávají bejt. Že by na to nebyli naprogramovaný ty Venga? To by bylo vtipné. Ty ráno s tím vydrbeš jednoduše, nahážeš 100 pitlů bokem a... Jasný. Akorát ti nebudou chodit snowmanové, no. A ty jich potřebuješ zabít stovku pod tomtou puškou. A teda ten pack deck, jo? Na tu pušku. Jo, na to pušku, jasný. To co to je, XPčka? Jo, na to, na to obdrž tam. No present for you, dobrý, tak jo. Třetí z 30. Right around the corner.
tak já budu zatím tady pomaličku nosit ten objektiv. Jo. Není zase takový problém. Kam to vůbec máme spát? Jo, tam máš. Jdu dozadu. Jo, ještě se dá ale modama fixnout vole to, co mi na M4 tady chybělo. No. Víš, jak máš u M4 takový ty klasický sighty, ten carry handle. Jo. Tak tady ho nemá totiž. Pěkný event pulzy, ale nevím, to prasátko se mi asi líbilo víc, jak z nich padaly ty sáčky. Takže jsem se nasral a modama jsem si dodal, že můžu být na AR-15 na všechny carry handle. Mířidla. A zatím to vypadá, jestli to tam stakuje, dobré. Snad nebudou mizet, uvidíme. Snad ne, no, uvidíme. Ale červených pár asi obětujem. Červený to jsou ty na expy, ne? No. Jo, tak vždycky můžem. A nebo obětujem prachy. Je to úplně, hele, upřímně, mě je to jedno. Jako já bych rád odemkl, ten tank deck, takže... Takže 4 z 30. Stay frosty. Tak vidíme, jestli bude chodit nebo ne. Jako technicky, kdyby to chtěli echt fixnout, tak by to nastavili tak, že podle toho, kolik ti toho nadrpuje strom. No. Tak, podle toho budou chodit benga. A nešlo by s tím takhle vyjebat. No jasně, jo. Hej, momentálně přijdou, dokud tam prostě nezačneme to házet tomu Santovi. Právě. A přijdou, že jsou stejný, ty benga. Což mi přijde, že s tím dobře vyjebáváme. Docela triviálně. Jo, očkej, to už je moc. Jo, ty zvypadá jak mouchy. Takhle. Takže, XP do hajzlu, rozbít. Continental present, tak ten beru. To je nechat, no. Takže 25 ještě. Hele, vypadá to, že ty benga u toho smrděj. Ale neberu to. Tak to je nice. Ale tak to je jednodušší než ten piggy bank. Tam to myslím kradli. Ne, nekradli, tam ty vágle bouchali po nějaký době. Jo, vlastně, no. Tam jsi to musel sebrat do určitý doby, jinak to bouchlo. A tady to nebouchá? Ne. To tam drží furt. No, tak. Tak asi je to vánoční event, nemá to být něco stresujícího, víš co? Toto prase taky nemělo být stresující. Ne, jako víš, jak to myslím, ne? Že toho to má být jakože asi... Jo. Opravdu jakože odměny a ne... Ne, že prostě... Šmejde, mám pilu. Dva boťáky a ti na mě serou. Expit. Ale když tak tam si teďka chvilku zase peníze místo expu. Dobře. Takže ještě 24 teda, jo?
No otázka je, jestli to nemáme třeba dělat každý sám, jako jo. Víš, co myslím, jako? To nevím. Nebo se to počítá, tak uvidíme. Pak, já nevím. Ale měl jsem tam od tebe zabití toho Snowmana, takže... Jo. Asi. Okay. Tak je to vždycky možné, jestli to počítá jako týmově, nevím. To se musí zjistit. Uvidíme. Ale zlato. Munice, šup. Co? Dalo ti to munici? Jo? Jo, tak teď jsem tam hodil tu... Takže je to týmový efekt, dobrý. To jsem chtěl vědět. No já jsem sebral sáček. Z munici, ale jako ukazoval mi furt nulu. A dalo mi to jednu placku a dobitý... řezák, takže... Jo, takže... Asi jo. Jo, ammo refresh. Já jsem vzal tu. Já jsem vzal bagel, hodil jsem ho tam. Mhm. Do té drtičky a napsalo to ammo refresh, takže... Jo, vypadá to přetímový efekt. Pecka. Takže ještě 23. Jo, mě to doplnilo do plná řezák, takže ano. Dva dodělám, Rúčo. To je fajn. Ještě máš, ještě tam máš to. Ještě tam máš ten. Ammo bag. Já vím, ale nepotřebuju. Na ty dva. Jo, takhle. Poslední, to už je jedno. Hotovo, pojď se podívat. Celkem, na, celkem dobrá nadílka. Vidíš, vidíš. No. Money. Jedný money. A můj refresh. Pecka. Jo, mám. Nevím, kolik to dá teda přesně. Čtvery money, jedno zlato. Tady v těch špajskách. A tady ta levá je nadítá víc. Jo, to je dobré. Jo, Santa se vyřádil. Ale já ti to hodím na boťáka. Jasně. No, tady mu pomoťku nosit. To není dost takový problém. Nemusíš dát ani na boťáka. No, tam budu pomoťku. Si je můžeš zavolat. A, žlutý sáček, nice. Now you're gonna take that present, bring it over to my sled. Jeb si do nekličky. Ne, ne, ne. Kontinentálky, ne. Fajn event. Horší bude těch 500 snowmanů. Tak záleží, kdo ten event pojede, no. Ale to je na pušku a kompletně vytuněnou, no. No, aby si zvodem kolo takhle. A boťák běhá taky pomalu, když jde se zlatem. Taser out. Vidíš tam ty peníze, jak přiskakují? Tak. A, tady se vynechal jedno. Ale no, no. Jak nemám noční vidění, tak... Pojď se s tím drbu. Tak, všechno. Vypadá, že ano.
Jakože naučený na ty NVGčka. Ano. Tak jo, vymlasknuté všechno. Jo, mám ty prachy na tom ještě na zádech, takže... Boťák má taky jedny. Jo, Clover. Tu nechci zrovna. Jo, ještě. Jasně. Dobrý, beru to z boťáka, ale teda můžeme liferovat. Liferovat ty dárečky. Teď si můžeme sednout pod stromek a čekat. To bude chlapce. Celkem jo. Krát by to z toho stromku mohlo spadat trochu rychleji. XP percent, 20. Health me, Clovery, okej. Ale je dobré, že teď... Ale počkej, aj, tak moment. Tak ti bonuseři budou chodit, když to drtíme, ty dárky. Jo? Jo, ty to napsalo. A. Že... Láčku, ty jsi můj. Nikam nechoď. Tak. Čaká, že umře. Ty jsi to dal? Jo. A. A vím, musí půjdu do hlavy a nic. No já taky, ale tak víš jak. Dvě zbraně udělají víc než jedna. Jako zabít si to musíme každý sám, no, ty bluzery. Jo, takhle. Ono to počítá nějak celkový zabití, ale pak tam máš šestou puškou, jich musíš zabíjet, víš? A to už má každý sám. Jo, myslíš to sniperku, jo, tak to jo. No. To ten toho prezenty, ty důvodné. Jo. To by byla škoda tady. Akorát, aby ti to dalo tu sniperu, tak jich musíš zabít, myslím, 10. Pak tam je něco, kde je zabití 30 těch dozerů a tam je to týmový. Okej. Okay. No a pak s tou puškou je to solo, že? Jo, jasně. OK. Jsem zvědavý, co s tou sniperkou bude vykouzlit. No. Když už je to v uvozovkách vánoční dáreček od overkillu. Úsměv. Akorát tam je nějaký počet killů, jakože dozerů, ale člověče těch 500 killů toho snipou bude asi všechno, nejenom dozery. Že to zabít 500 těch bílých to... Na to, jak je to jinak jednoduchý, by to bylo docela hard. Samozřejmě taky uvidíme, jaká ta slupa bude. Jasné. Jako teoreticky, pokud by to bylo něco, co se dá dobře schovat, tak by to byla jako výborná věc pro ty, pro dodgebuildy a pro gény. Stel, no. Ale zase mi řekni, jak chci schovat velkou snipu. Záleží, jak je to velký. Jak je to velký a jaký to má attachmenty. Jestli to má menší lauk, nebo takhle s tou můžeš dát. Nevím, jo. Neviděl jsem, jak to vypadá ta puška, nedovedu posoudit. No, zatím to vypadá na tom autě, že jo. Tady zůstává, nevybuchuje, jak pigy. Teď by mě mrdlo ty vole, kdyby tam bylo, že určitý počet, a pak to musíš otáhnout, jinak se nenaspawnuje další. OK, never mind. Ne. Co tam s tím? Smečka, tak jo. 19? Ještě? Celček. Hoda, soška, dead game. Co děláš v mojí bance, šmejde? Kule, on tam nestihl doletět. Já jsem myslel toho snipera, ne, jak tam byl, že ho vemu granátem. Že mu dám pocítit medicínu. A výsledný verdikt? Nope.
Kama? Kde, proč to musí být sezónní event, vole? Vánoce. Já vím, jako bys to myslím, ne? Kdyby to tam dali jako regulární herní mod, tak by se ho dostalo. No, už bych zase každý nahrbal velmi rychle. Vycepalo pěkný, jo. Tak spi. A je tam naordinuj. Kam bežíš? Jak dalek? Aha, ono to neletí vůbec, tak kdybych měl zlato. Kral mi přijde. Ta sekundárka docela slabší. Jakou máš teďka? A ten sapík. Příruční, no. Kontinentály. No, to může být fik. Bude magnifik. No, magnifik, až tam narvem všechny sáčky a... nacpe to nějaký dobrý goodies. Bude magnifik. Nejradši bych to tam magnifik. No jo. Kdo dělá dneska Máňu? A už by to mohlo dát munici. Jsou na nule. Tak si dober z toho, ne? Samobegu. Tam ještě máme. Jo, však za chvilku se tam zase něco zahodí. Tomu zhoršili loot munice. Dala 14 nábojů. To není moc. Jsou tady kvery, který ti dají mnohem méně. To jo, a zase žlutý bugger. Nic. Jdu skrz vnitřek. Ty pičo. Jo, tam je ta kurva. Kam pak? Říkal, kudy nakouzil, vele. Jako? Ne? Jako já jsem to nějaký otravnější. Jako upřímně, já jsem to docela zvědavý na ten novej perk deck. No. Co s tím bude vyčarovat? Už tam je? Jako jestli máme splněný ten side job, tak už měl být otevřený. To červ, jestli je to splněný. A, Yield Recovery, no. Říkal, že potřebuješ náboje, že? Ty dober z toho. Jo. Dober z toho Amobagu. No, Richtig, já to vytáhnu z Amobagu a hadej co, hnedka bude. Amorefil. Tak, pojďme. Jako teoreticky možný to je. A, počkám, ještě tam švihnu. Tam toho je víc. Máš ležet, ty vole. Strašně slabé.
dostane pár dávek do hlavy a... Ona ta M4 taky není etalon po levý síly úplně. Akorát teda mě aspoň u těch speciálních enemáků pomáhá to, že já to mám ten high value taky, takže já jim dávám větší damage. Pakujte. Odjebte se do fucka. Člověk chvilku nemá medkity a už chcípá, ty vole. Vampé místo 100 strahy, jo? Jo. Dobré, už se mi to obnovuje. Jo, ale jenom říkám, kdyby náhodou místo 100 strahy, jo? Jo. OK. A, ah, prachy. Je prachy. Amo refresh. Teď by se zrovna hodil ten heal. Pokem ty jdeš. Jak si čupl ta kurva? Že? Eat it, bitch. Tak se mi to líbí. Získej zvrde. Tam už to šlo granátem. Aha, stromek už se třepe moc. No jistě, prašule. Mám refresh. Cože, až budu mít plný životy a nula munice, tak to dá životy. Nedělo bych se. Skama. Zabijte to. Pracoval tam. Dík. Zavalo. Pečka. No, vydá. Ano. A nebo červený dává HPčka, žlutý dává se... lepší munici a moc zelený. Tak, uvidíme. Kemper, fuck off, hajzle. Come on, nějakou se. Zelený munice. Jo. Jo, ty moje fresh. Takže zelený munice, červený HPčka a žlutý lepší munice. Jo. Asi očividně. OK, no. Dobrý vidět. Nicméně už jsem zapomněl počítat, takže nevím, kolik těch batohů bylo. Jako 30, ne, ale... Nevím. Si chybí 12. Černý. Ale ten bílý ještě nedošel, další snowman.
Tak to je asi za určitý počet baglů. Buď zničených nebo doručených. Taky možný. A my jak to máme teďka rozdělený, že jo, prostě. Present, bring it over to my sled. It's gonna be sick. Tak hra neví. No právě. Tak tahle to si povodu toho, že jo, jak prostě... Takže už dlouho se stromek třepe, bylo by za potřeby je trochu popohnat. Každě přijde, že i s těma zničenýma dárečkama jsou ty Venga trošku silnější. Může být. Možná se mi to zdá, ale... Jako mají nějaký boosty. Tak je, možná je to i podle času, no. Tež možná. Už skapal, no. To je další. Ty vole. Hlavně mi ty štítonoši přijdou nějaký naspeedovaný. No ne, jenom štítonoši. Co by vrchky na speedu zmrdí. I bez štítu. Takový trochu speednutý. Cvaky cvak, chtělo by to zelený bagel se šrotovat na munici. Jaká zadýchaná. Tu máš. A je zlutý. A jo, jsou nějací. To ty Benga nějaký rychlý. O, travný. To taky. No, spíš řekni mi, kdy nebyli otravní. Když jsou mrtví. To je pravda. To. Je tady vedle. Tak, doplnil jsem si munici. Co to máme? Doplnění munice. Poprachy, podobodné. Jo, jo. To tu rozbili neřádi. Ale už jako nějak vydržej, člověče. Už ani ta M4 jim moc nedává. No, možná je to i časově. No, 5-7 taky ne, ale. A i za chvíli půjdem. Sniper ještě vypínáme, ještě tak, ale. Obyčejný animáci výdrží v rukávě. Šup. Jsou naspeedovaní na rychlosti. Cipni. Jako headshot furt nějak funguje, ale... Pak uvidíme, jdem naplnit santu. Dobře. A záda. Jo, dík. Tak jo, pojď santa. Teď se ho přijde chrápat, dívej na něho. Man, I don't know, but it's definitely valuable. Survives, you can find out.
Bring me the present. I'm the guy with the big sack. When we get out of here, we're gonna open the shit out of that present. Don't you die on me. Throw that bad boy on my sled. The cops can't get it there. Christmas magic or some shit. If you walk out of here alive, you're gonna get something real nice from that present. What's in the box? Jo, by the way, tady tenhle stupikelej na nás mluví, tak to by měl být producent hry Elmer Liskov. Gonna get a big reward from that box. Unless you croak. Dead men open no presents. Těch bugů tu zas tak moc není. Bring that present to me. I stole a sled just for this occasion. Nezal bych, že tam je taky najebali, že? Už? To by žel bod. Nevím, že by jich bylo tak moc. Tam máme. To neukazuje, ne, ani. Nevím. Aha, další! Ty vole, to pomaly nejde ustřílet. A nic dohealujem. Munice. Dobre, další do bagle tady máme. Jo, odnesem a jdem dopryč. Kempre, moment. Bring that present to me. I stole a sled just for this occasion. Vyřešenej. Rychlejší, oddolnější a otravnější. Tak, ale jo, vím o tobě. Cipni. Tak jo, jeden pryč. Dobře, takže zračka. To máš, ano, jdem pryč. A tam by další balíček, ach jo, co už. To bude rychlý. Scrap. To bylo. Byl doplněný APčka. No jo. Bacha, ještě bude jeden ten. Bulozak. Nevím kde, ale. Taky nevidím. Ale zrovna to bílýho šmejda bych aj počkal. To právě to napadlo, no, že jako. To zmrda. Že si mohli počítat. A? Smoke? Už ho vidím! Tam je. Jaký naspeedovaný. Už není. A jo. Ještě je tam pytel, tak ho skrepnu a jdem. Au. No. Ale už vydrží jako dostavnost. Jo. Rychlý a otravní. Jo. To je lepší název než rychlá zběsle, co chystají zase do kin. Rychlý a otravní. Rychlý a otravní, ano. Tak, jsem v autě. Jo, jo se povol boťákovi. No, nem, než půjdu zase skrepnout ten sáček. No, je to tam. Tak ukáž. Don't feel bad about the cops. They need to learn that Christmas isn't about getting gifts. Unless you're us, then it's holy. 14, ne? Ne, 13. Je to 13. No, to jde. Pěkné. Aha, mám větší přesnost, konečně. Mám větší body count. To nevadí. Já měl jenom
Malý plivátko samopalový místo pistole. Tak jo. Tak moment, já se skočím teda klejmnout ty kajemnetu. Side joby. Jdeš to klejmovat, jo? Jo, já jo, se podívám. Jak to je? Jo. Takže, snowballů, stovečku, 500, jakýchkoliv enemáků, jakákoliv difikulta s tou puškou, tak to je fajn. OK. 150 speciálů, jakýchkoliv. Potom vlastně je tam ten gitzvap, to jsme splnili. 3 balíčky za odnést. Present for you, scrapnout, frostbite, to chce 3 milestony, to je v pohodě, 21 ze 30 scrapnutých, takže ještě 9, rozšrotovat, a potom tam je 10 snowmanů zabít. Dámy a pánové, tady videjko aktuálně zapíchnu, doufám, že se vám líbilo, nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a naviděnou u dalšího videa.